Ahoj, Piráti a Pirátky. Připadla mi ta nová povinnost moderovat dnešní schůzi KS, krajského sdružení. Já vás tady všechny vítám, členy, členky, Piráty, Pirátky, příznivce, nepříznivce, hosty, vítejte. Dnešní schůze bude formálně neformální, takže si dovolím jenom za PKS vám poděkovat, že jste dorazili, poděkovat za to, že s náma celý rok pečete a poděkovat za to, že snad v tom vydržíte i dál. Ten rok letos nebyl vůbec jednoduchý. Některé z vás vidím teď po strašně dlouhé době ve 3D formě a tímhle se omlouvám, že vás možná nepoznávám. Vy mě možná taky ne, ale jo, Sádu jsem poznala, dobrý. Doufám, že příští rok se budeme potkávat už jenom takhle a že se nám to nebude stávat. Takže omlouvám se všem, na který koukám divně. Co se týče programu, tak nás toho dneska moc nečeká. Ogrujeme pár nováčků, posledneme si volební zpravodajství, koukám na Lauru a pak už se budeme jenom neformálně bavit. Za PKS bych jenom chtěla poprosit. Vypadá to, že o prázdninách budeme všichni trošku odpočívat. Já bych chtěla jenom apelovat na to, abychom v rámci toho odpočívání nezapomněli na některé důležité věci. Důležitými věcmi myslím třeba velmi důležitá celostátní hlasování, která aktuálně probíhají. Čím chci vyzvat k tomu nezapomenout hlasovat v jejich pokračování. Myslím tím samozřejmě kampaň. Vy jste všichni už ukampaňovaní k smrti, ale ještě to vydržte. Budeme vás všechny ještě hodně potřebovat, takže naberte síly a pojďme ke stánkům a ke zvezdanám. A nabereme síly do září, kde se tady doufám potkáme. Ještě možná jedno oznámení. Pokusíme se během prázdnin udělat ještě jedno neformální setkání, patrně začátkem srpna, a bude někde pod širým nebem, pokud nám počasí dovolí a mimořádná opatření. Doufáme, že nenastanou. Tak jo, teď předávám slovo už k programu. Pavle, nováčci, je to tvoje. Tak, dobrý večer, dneska nás čeká grilování dvou zájemců o členství. Prvním z nich je František Bosecký, který ho poprosím, zdá se, nemůže přijít. A Franto, chceš to mít jako stand-up nebo jako sit-down? Jako sit-down. Jo, ale z důvodu to musí být na této lokaci, tak my ti to dáme. A neuzvím, se jdou na skok, to je taky možnost. Dobře. Tady přijám tohle ten mikrofon, takže se nám prosím trochu představ a následně budou mít možnost hosté v sále klást nějaké dotazy, aby tě pořádně poznali. Prosím. Tak jo, tak děkuju. Všichni, já vás zdravím, jsem František Vosecký. Poslední dva roky pracuji jako projektový manažer a analytik v pražských službách, kde se stará hlavně o to, aby se maximálně zvýšila míra recyklace v podstatě všech myslitelných materiálů, který kolou v pražském odpadovém hospodářství a prosazovat, dejme tomu začít prosazovat principy cirkulární ekonomiky. Zároveň teda posledních téměř 7 let jsem zastupitelem městské části Praha 7, kde působím jako taková koaliční osina v zadku jednovětšinskýmu. Byl jsem tam i od roku, tuším, že 2015 do roku 2018 členem rady se všema možnýma kompetencema na mátkou zdravotnictví, podpora podnikání a udržitelné rozvoje participace. Byl jsem takovým větším studentem, v životě jsem nevystudoval žádnou vysokou školu, každopádně chodil jsem tuším asi na 7 vysokých škol, na mátkou, na právnickou fakultu, na žurnalistiku, na politologii, na ekonomii a tak dále. Takže nějaký jako základ jsem získal, každopádně se v životě řídím tím, že dělám jenom věci, které mě baví a které mi dávají smysl, a mě bohužel moc český školství vysoký smysl nedávalo, takže jsem žádnou z těch škol nedodělal.
Jedna jako velmi podstatná informace je, že jsem byl dlouhodobě členem strany Zelených, konkrétně asi 8 let, do roku 2018. Byl jsem takovým poměrně hyperaktivním členem, krom toho, že jsem byl teda asi 6 let předsedou místní organizace v Praze 7, tak jsem byl taky 2 roky členem Republikové rady, což je něco jako stranická sněmovna. A zároveň jsem v jednu chvíli kandidoval proti Petru Štěpánkovi na předsedu strany. Neúspěšně, naštěstí teda můžu zpětně říct. A pak jsem se stal členem předsednictva Zelený, který jsem po roce stejně jako celou stranu opustil. To je asi na úvod všechno. Já myslím, že nějaký jako krmivo pro vaše otázky jsem vám dal. Takže grilování mám docela dost rád, tak se rád pod vás nechám teďka ogrilovat a těším se, na co se mě zeptáte. Tak, děkuju, Franto. Teďka, kdo má nějaký dotaz tady za sálu, prosím. Já vám donesu mikrofon. Tak, Jiřka se ptá. Jo, ahoj, já jsem Jiřka a zeptám se na moji klasickou otázku. Ale vzhledem k tomu, že jsi byl v Zelených, tak asi předpokládám, že budu vědět odpověď. Co si myslíš o manželství pro všechny, jako manželství gayů a lezeb, a v případě dalších možných jiných orientací? A něco s tím, že jsme tu poslední době měli i trošku problém. Co si myslíš o sterilizacích trans lidí? Myšleno, že pro změnu pohlaví nutná sterilizace. Tak co se týče manželství pro všechny, tak já si obecně myslím, jo, jsem slyšet, jsem, dobrý. Když se v podstatě jakákoliv skupina lidí hlásí o nějaký práva, který nemá, a jejich získání jako neubírá práva žádným jiným skupinám, tak ty práva má prostě dostat. Jinými slovy určitě jako manželství pro všechny jednoznačně podporuji a docela se těším, až oddám první stejnopohlavní pár. A co se týče té druhé otázky, tak já teď jako nevím, je to, jakože když někdo projde změnou pohlaví, tak má být povinně sterilizován, tak to mi jako nepřijde, jako asi dobré přímě. Myslím si, že každý člověk má právo si se svým tělem dělat, co chce. Tak pokud to byla dostatečná odpověď, tak má prostor někdo další. Jirka se ptá, nebo ne? Děkuju, já jsem si všiml, že já jsem Viktor Mahry. Všiml jsem si, že máš stránku na Wikipedii, kdo ti psal? Tak to už... teoreticky, jako já vím, že v Zelených působí Petr Vilgus, je to... ...a ten tak jako různý lidem... je jako nadšený wikipedista, takže bych podezíral jeho, ale to se dá musím podívat, co se tam o mě píše, protože o tom jsem tak nevěděl. Tak, místo předseda krajského sdružení. Čau, já bych chtěl stručně, co tě odvádí od Zelených a co tě přivádí k Pirátu. Tak, tři rozdíly. OK, jako primární věc, co mě odvedla od Zelených, bylo asi nějaký vyhození totální. Odchod celý řady lidí, s kterýma já jsem nějak jako ideologicky souzněl. Asi jako tušíte, že prostě Zelení bylo rozkročený tak nějak jako do dvou stran, tam vedla poměrně jako, dá se říct, taková ideologická vyčerpávající válka, která spíš jako vysála úplně všechny, kdo se jí zúčastnili. A já jsem toho byl taky účasten, takže to byla jako jeden důležitý důvod toho odchodu. A druhý byl určitě ten, že já jako chci se věnovat politice a prostě po tom, co jsem tu stranu poznal opravdu jako důkladně, tak jsem přišel na to, že jako tam dál působit je vlastně absolutní ztráta času. I proto, nebo hlavně proto, že i jak si došel lidský kapitál a bez toho jako žádná strana nějak dobře fungovat nemůže, když nemá prostě odborníky, nemá nadšený lidi a nemá vlastně někoho, kdo by mohl hodnověrně reprezentovat, ať už na jakýkoliv úrovni, tak to v zásadě jako nedává smysl. Co se týče těch rozdílů, já si myslím, jako z mého pohledu Piráti jsou taková jediná postrevoluční strana v této zemi, která prostě není
není založená vůbec na nějakým jako minulým sentimentu, který si myslím, že platí jinak v podstatě pro všechny politické strany v České republice. A jako mě se jako na vás je takový experimentátoři, že prostě nemáte na všechno jednoznačný názor, ale jste prostě připravený hledat nějaký nový cesty do budoucna. A myslím si, že se jako naše společnost bude docela významně měnit z celý řady důvodů. A z mýho pohledu jste jako vy ti, kdo budou schopný na to nějak politicky a případně ideologicky reagovat. Takže asi tak. Franta, já na tebe mám takovou trošku provok. Ahoj. A zneužiju tvoje slova. Sám sebe si popsal, co by bývalo koaliční osinu v zadku Jirky Čižinskýho. No, možná ještě aktuální, dobře. O nás Pirátech se často říká, že jsme jako práskači a udavači, tak se zeptám, co bys nám prásknul na Jirku Čižinskýho. Co bych vám práskul na Jendu? No tak já bych řekl, že každý politik jako veřejně je trošku nějakým jiným, než kým je ve skutečnosti a vytváří si nějaký svůj prostě obraz, nebo se snaží si vytvářet nějaký svůj jako veřejný obraz, který nemusí úplně plně korespondovat s tím, kým je. Jakkoliv Jenda si myslím, že je v jádru jako dobrý člověk, tak z mýho pohledu je to trošku, jestli můžu použít, a nemyslím to zprostě pojem attention whore. Bys například teďka vlastně jeho páteční reakce na to tornádo a jeho nějaký nesmyslný facebookový návrhy s tím, jak to chce řešit, který jsme si dost ostře vysvětlovali na Facebooku. Takže to si myslím jedna věc, a možná druhá, že mnohem větší cynik, než by se mohl zdát. A nějaký jako větší detaily, to už bych si pak nechal možná na nějaký jako menší fórum a off record. Možná ještě, vlastně, ale jo, ještě mě napadne jedna věc. Já jako, mě prostě celý to jeho hnutí přijde vlastně antidemokratický. A nelíbí se mi to, nelíbí se mi, jak fungujou. Nikdo nemůže sesadit, nikdo nemůže zvolit, odvolat, nikdo nemůže vyzvat. V podstatě nikdo nemůže nějak výrazně zpochybňovat jeho rozhodnutí a to je jako to, co on chtěl vlastně, jo. Takže on se prostě chtěl vymanit z té stranické politiky právě proto, aby se nemusel v podstatě jako na nikoho volit, že tam musí vlastně jako despoticky, ale nemyslím to zas tak negativně, jak to zní, vládnout prostě tý svý a teďka teda opět byl trošku zprostej sektičce. Ahoj, já jsem Dan Mazur, já bych se chtěl zeptat na jinou věc, která je taková palčivá, občas lítá v éteru. Zdali pak už se něco dozvěděl o Pirate Party International, případně Evropské pirátské straně a vůbec o aktivitách pirátů jinde v Evropě a jestli jakožto člověk, který z politologie přeci jenom jako trochu studoval, tak jsi na to utvořil názor. Přeci jenom za poslední roky to vypadá, že uprostřed kontinentu se zrodila bašta námořních pirátů. Takže jak to vidíš ty? Tak vím, že existuje. Jestli se nemýlím, tak v předchozích evropských volbách tuším, že německý piráti získali jednu europoslankyni, ale možná se pletu, ale myslím si, že to tak bylo. Že vlastně první jako voleným pirátem v Evropském parlamentu byla nějaká Němka, jméno si jako nevzpomenu, ale to je tak jako víceméně asi všechno, co o tom vím. A teď nevím, jestli jsem ti odpověděl úplně na celou otázku. Mně spíš šlo o to, že dobře, z mého pohledu, co to znamená být pirátem, se napříč Evropou a světem dost liší právě podle národních kontextů. A jestli v tom, jako z tvého pohledu, jak se s tím setkal, tak jestli to má nějaké výrazné výhody či nevýhody. A teďka se neptám přímo v pražském kontextu, ale prostě jako člověka s názorem. Díky.
Tak já upřímně řečeno jako neznám Piráty z jiných zemí, takže nemůžu úplně sám srovnat, jaký je jako rozdíl mezi českýma Pirátama a jinýma Pirátama. Ale jako, jakožto třeba Extrém zelený, což je v podstatě celosvětová strana, si myslím, že je to jako spíš výhodný logicky, když má nějaký jako mezinárodní rozsah a dosah, tak která strana, pakliže teda všem má nějakou svoji jako nosnou myšlenku a ideologii. Jinak je to úplně zbytečný, jinak se může na nějaký jako formát výtahu k moci. Takže asi tak. Chtěl jsem mluvil o tom, že u těch zelených vlastně docházelo k nějakému jako vyčerpání lidského kapitálu a plejtvání energie na kulturní válka, a tomu strany, které nás nikoho nezajímají. Co bys naopak třeba nám doporučil pro to, abychom nechytli úplně stejnou trajektory a nedopadne třeba to stejně jako zelení? Jaký chyby třeba z té zkušenosti bychom neměli opakovat a co bychom naopak měli udělat líp, abychom neskončili takhle? A s tím ještě vlastně druhá věc, co k nám přecházelo historicky spoustu lidí od zelených a přechází a je to dobře, většinou to dopadne dobře. Nicméně jsou tady třeba případy naší zastupitelky za nás zvolený, bývalý zelený, která nám tady 4 roky válčí proti metru D a je to prostě úplně k nežití. Tak jestli třeba v tobě nemáme nějaký takový trojský dáreček, to se nedokám, že ne, ale aby to pozornilo. Já si myslím, že jako problém zelených byl ten, že možná se shodli na nějakých principech udržitelného rozvoje a tak dále, nutnosti řešit klimatickou změnu, rovnosti a podobně, ale na celý řadě, jako bych řekl, úplně čistě ideologických výkřiků se nebyli schopni shodnout a bylo to mnohem spíš podle mě jako cesta, jako, nebo problém, jak věci pojmenovat, než jako skutečný problém. A mně přijde, že vy jste jako ideologicky méně rozkročený, teda víc rozkročený, že jako absorbujete, bych řekl, jako vícero světonázorů celkem bez problémů, protože nejste úplně založený na nějakým pravolevým vidění světa, což je z mýho pohledu dobře, protože si myslím, že je to už jako výrazně překonaný v dnešní době. Takže já bych doporučil prostě vlastně v tomhle tom jako setrvat a tady tu škálu v podstatě jako ignorovat a spíš se zaměřovat na konkrétní politiky, které vám dávají jako smysl. Je, já mám mikrofon. Tak čau. Já mám dotaz, v jakém tom křídle jsi byl v těch žabomyšních válkách ve straně zelený, těch sporek mezi ekofanatiky, a jestli nám to sem přineseš to křídlo a jestli jako vlastně budeš provozovat nějaký takový boj u nás, protože my jsme si už těmhle s těma žabomyšíma válkama prošli a myslím si, že nikdo o ně moc nestojí. Tak ty dvě křídla, nebo tak jak se jako definovali, tak byli jim tomu jako levičáci a hodně v úvozovkách pravičáci. Já jako myslím, že kdybych vysypal všechny svoje názory, tak byste řekli, že jsem spíš jako levicově zaměřený, tak jsem se řadil k těm jako takzvaným vozovkách pravičákům, ale z mýho pohledu to bylo spíš o tom, že měli tady to křídlo mělo mnohem racionálnější pohled na to, jak jako tu stranu vést a jak ji případně vést nějakým úspěchům ve volbách. A rozhodně jsem se řadil do křídla anti Matěj Stropnický, protože jsem byl prostě přesvědčený, že jestli někdo, kdo dokáže totálně stranu pohřbít, tak je to on. Bohužel se ukázalo, že to byla pravda. A já jako osobně bych velmi rád jako vedl ty bitvy, radši s někým venku. Myslím si, že těch nepřátel je celá řada, po kterých je potřeba jít, takže vůbec nemám nějaký ambice jako něco takového dělat jako víc. Ke mně se vrátil mikrofon, o který jsem předtím požádala, tak já se zaměřím spíš do budoucna. Ačkoliv vymezení vůči určitým politikům naprosto chápu, to je fajn. Já bych se chtěla zeptat, rezortní týmy, krajské expertní týmy, to je třeba pro mě něco, k čemu mám velmi blízko. Zajímá mě, jestli se plánuješ zapojit do některých z nich, případně do jakých, jaká odbornost je ti blízká a pokud už se tak stalo, tak se omlouvám, že to nevím, ale
prostě zajímá mě to. Určitě. Tak já se jako dlouhodobě věnuju, dejme tomu, udržitelnému rozvoji a profesně se věnuju odpadovému hospodářství, takže to jsou oblasti, v kterých můžu nabídnout i nějakou jako expertízu. 100% bych se do toho chtěl zapojit, logicky. Pak jako asi další oblastí, která mě docela hodně zajímá, kterou si myslím, že třeba v aktuálním programu, ale i třeba ve sněmovně máte dobře zpracovanou, jsou exekuce. To jsem tady na začátku neřekl, já jsem vlastně jako impuls, proč jsem se vůbec vstoupil do politické strany, bylo, že jsem asi 3/4 roku pracoval na exekučním úřadě a jako ta zkušenost mi řekla, OK, musíš něco dělat, to jako nemůže být. Bohužel vlastně celý ten systém funguje za těch 11 let asi, když jsem tohle rozhodnutí udělal stále úplně stejně, téměř úplně stejně, takže to je pro mě jako docela zajímavý téma. A pak jako v kontextu, dejme tomu jako Prahy, tak mě poměrně zajímá doprava, já jsem pěškofašista, nejezdím ani na kole, ani autem, takže bych řekl, že to je taková málo zastoupená skupina, za kterou zatím nikdo dostatečně nezve, takže i ta doprava mě docela zajímá. Pratěžku, děkuji, já bych to důkladné. A jelikož nás čeká ještě jedna zájemkyně o členství, Veronika Švídová, kterou bych srdka pozval. Tobě, Františku, děkuju. Nevím, jestli na to říct třeba pozval, říká se, že ano. Tak Veronika Švídová je naše spolupracovnice, mediální, a to vám ale jistě teďka řekne o sobě a následně budete mít také prostor k vás otázky. Je to tvoje, Verča. Ahoj všem. Pro ty, kteří mě neznají, tak já jsem teda Verča Švídová a přes rok pracuju pro Piráty na centrálním mediálním odboru, kde se věnuju primárně PR. Kromě toho se zapojuju i do pražského volebního analytického štábu a občas do různých drobných akcí typu vaření guláše a podobně. Jsem i členka mezirezortního týmu pro lidská práva, ale tam jsem upřímně řečeno zatím nebyla příliš aktivní, protože vůbec nebyl čas a doufám, že to do budoucna zlepší. Co se týká trochu backgroundu o mě, tak já původně pocházím z Liberce. Do Prahy jsem se přestěhovala jako řada lidí kvůli vysoké škole. Už během studia jsem nastoupila do první redakce, do Lidové, a pak jsem vlastně řadu jako let pracovala v médiích, primárně tedy v celostátních denících. A to ať jako běžná redaktorka, a nebo později jako hlavní editorka, kdy se vedla malý tým. Díky tomu, že jsem se zaměřovala hodně na domácí dění a politiku, tak jsem samozřejmě reflektovala a sledovala i dění okolo pirátské strany. Nebudu popírat, že nejdřív jsem k tomu přistupovala s určitou skepsí, už je na základě minulých zkušeností a různých interních informací, co občas člověk jako novinář dostal. Chtěla jsem vidět, co z vás vlastně vyplyne, kam se posunete a jestli se časem i nezjeví nějaká osoba, šedá evidence v pozadí, která vlastně za Piráty stojí a nějakým způsobem třeba tahá za ty nitky. Můžu velmi ráda tedy konstatovat, že se tak nestalo a že čím dále jsem Piráty a jejich působení sledovala, tím byly sympatičtější a postupně to vlastně vygradovalo k tomu, že jsou momentálně pro mě asi jediná volitelná strana v Česku a o to spíš jediná strana, s kterou jsem takhle ochotná spojit svoje jméno a stát se třeba i členem. Nicméně, jak už jsem zmínila, byla jsem v médiích a proto nebyla šance se nějak do práce zapojovat, protože to by samozřejmě porušovalo veškeré novinářské pravidla a standardy, kdy ano, i v novinařině stále funguje nějaká etiketa a etika, i když se to občas tak bohužel nezdá. Nicméně postupem času jsem začala být čím dál tím víc frustrována z toho, co se v Česku děje, kam se to celé vyvíjí. Opět i díky tomu, že jsem samozřejmě měla trošku víc toho zákulisního infa a asi nejvíc ty pocity začaly gradovat okolo uprchlické krize, zmáhání se Babiše, Okamury, Klause mladšího a všech těch populistů. Sledovala jsem s hrůzou, co se děje na Hradě a začalo mě poněkud iritovat, že ta média jsou v řešení tady těch věcí dost často bezzubá. Dávají pro mě populistům obrovský prostor, kdy ale bohužel adekvátně nereagují třeba na jejich lži, nedokáží mírnit ty nálady ve společnosti, naopak je vyostřují. A vzbuzovalo to ve mně čím dál tím větší takovou frustraci, že bych se chtěla prostě do toho veřejného dění zapojovat nějak jinak. Nějak trošku aktivněji než jenom ze strany toho novináře, který přece do velké míry je spíš takový ten pasivní komentátor dění. Já vím, že jsou samozřejmě novináři, kteří rozkrývají korupční kauzy a kteří dokáží shodit i ministry.
ale to je spíš jako drobná část a opravdu většina té práce je vlastně spíš takové pasivní popis toho, co se vlastně děje. To znamená, že i vzhledem k jiným důvodům jsem se rozhodla po nějaké době z těch médií odejít a přemýšlela jsem, co tady dalšího budu dělat. A vlastně už ve chvíli, kdy jsem z nich odcházela, tak jsem věděla, že konečně chci využít tu šanci a nějak blíž poznat Piráty. Ne nutně hned jako člen, ale třeba jako příznivec a vůbec prostě zjistit, jak to u vás reálně vypadá. A shodou okolností vlastně v tuhle dobu vypsala Pirátská strana výběrové řízení na nového člena do mediálního odboru, což mi přišlo úplně super, protože vlastně by mi to umožnilo vidět tu stranu zevnitř, propletnout si, tak říkají, co všechno jenom je PR navenek a jak v reálu fungujete a jaký jsou v reálu ti lidé a zároveň nějakým způsobem vlastně zužitkovat ty moje zkušenosti na full time pro tu stranu. Takže jsem se přihlásila do výběrka, které kvůli koronaviru trvalo asi 5 měsíců a na závěr jsem tady byla vybraná a jsem tam, kde jsem a jsem za to moc ráda. Tolik asi takový poněkud delší úvod o mě. Děkuju, Verčo. A kdo by rád Veronice položil nějaký dotaz? Prosím, Marko. Pardon, já bych se tě, Veru, ráda zeptala, jak by si představila, že se zapojíš dovnitř jako do strany, jestli máš třeba nějaký tým nebo nějakou činnost, které by si chtěla u nás věnovat, až budeš členkou? Jak už jsem zmiňovala, tak já jsem vlastně už teďka člen mezirezortního týmu pro lidská práva. Teď opravdu nebyl vůbec časový prostor z hlediska kampaně a všeho, abych se tomu víc věnovala, ale do budoucna bych se tam chtěla víc realizovat. Zároveň mi dost blízká třeba oblast sociálních věcí nebo zdravotnictví a podobně. Tudíž, kdyby byla šance nějak tam trošku pomoct nebo přiložit tu ruku k dílu, tak budu ráda. Plus pak samozřejmě, až se třeba rozjede vaření guláše a takováhle naše víc třeba charitativní aktivity, tak bych tam ráda byla činná. Děkuju. Já jsem se chtěl vlastně zeptat, když máš už tu roční a možná vlastně rok a kousek zkušenost v tom mediálním odboru, kde máš tu úžasnou sondu do duše Pirátské strany, jestli je to vlastně jakoby neodradilo, když se na tebe potom různé potůčky obracejí, vždycky se půlka hněvá, půlka naopak hněvá, že to dělá málo, druhá, že to dělá moc. Jestli to vlastně jako ten pytel, tak není něco, co by tě nějak jako děsilo a jestli se nebojíš toho, že když teďka vstoupíš do strany, to budeš mít ještě jako intenzivnější a bude ti to asi víc, ještě víc prostě omezovat a trahovat na tebe všechny negativní aspekty v tém profesním životě, aby tě to nějak neudolalo. Tak mě samozřejmě není 15, takže nejsem úplně idealista. Ale vypadám na to, že? Takže nejsem úplně idealista, který by se to všechno představovalo se sluníčkami a duhami. Takže i dopředu, díky mé zkušenosti v novinařině, jsem tušila, jak to samozřejmě v politice občas chodí a jak to vypadá. A jak už jsem zmiňovala, když jsem nastupovala k Pirátům, tak jeden z malých důvodů byl i ten, že jsem vlastně byla hrozně zvědavá, jak to vypadá vevnitř. Co je skutečně takové to krásné PR-ko, které mediální odbor velmi schopně tvoří. A jaká je ta realita? Ale minimálně za mě zatím musím říct, že jsem vlastně vesměs velmi pozitivně překvapená. Vidím pochopitelně i řadu problémů, které jsem zmiňoval, vnitrostranických dohadů, bojů a tak dále. Ale v konečném důsledku jsem tam poznala zatím, což teda během koronaviru to bylo trochu omezenější, ale co jsem zatím potkala, tak byly všechno v podstatě lidi, kteří mi opravdu přišli, že ty ideály mají, respektive, že se snaží být nějakým způsobem čestní a do velké míry opravdu prosazují to, co vyprávějí. Já samozřejmě jsem asi v nejbližším kontaktu s vedením naší strany, kdy prostě za mě osobně opravdu ten Ivan, Olga, ale i Jakub a mnozí další fungují tak, jak jsem tak nějak pocit doufala, že by fungovat mohly. Pro mě třeba speciálně takovým tahounem k Pirátům byla spíš Olča Richterová než ten Ivan. A zatím třeba naše současná spolupráce mě opravdu spíš nutí k úžasu, co všechno zvládá a co všechno dělá a jak se jim o ty lidi zasazuje. Plus samozřejmě netýká se jenom sněmovny, ale i teda řady dalších lidí a spolupracovníků, který jsem poznala. A i když se to všechno štěká a hádá jako taková velká italská rodina, tak ale v reálu si myslím, že v podstatě skutečně všem záleží nějakým způsobem na téhle zemi, na tom, abychom ji někam posunuli a že když jako fakt je nejhůř, takže prostě táhneme se tady pro vás. Takže negativa samozřejmě jsou, ale určitě pro mě zatím nějak dramaticky nepřevažují. Tak ahoj. Pohybuješ se teda v centrálním mediálním odboru. Asi si postřehla, že panují nějaké pochybnosti ohledně volební kampaně, jak ji vedeme, jak by si ty pochybnosti stručně rozptýlila a motivovala všechny.
Tak samozřejmě jsem si dobře vědomá té kritiky a různých diskuzí, které se objevují na Zulichu a i na dalších místech. V první řadě musím říct, že já nejsem člen volebního štábu, nespolupracuju s agenturou. To znamená, že třeba co se týká jednání o té strategii nebo celkového toho plánování, tak toho já se neúčastním. To znamená, že abych třeba mohla zhodnotit i kvalitu té kampaně, tak bych musela vidět celý ten obrázek, co je naplánováno od začátku až do konce. A ten já momentálně mám podobně jako vy, spíš jako v drobnějších útržkách, které se ke mně jako dostávají. To znamená, že co se týká některé kritiky kampaně, já si myslím, že je oprávněná. Třeba co se týká naší prezentace žen, nebo i cílení na to ženská témata a tak dále, tam určitě máme jako na čem zapracovat. Ale na druhou stranu, co se týká například vizuálu a dalších postupů, tak si myslím, že bych tomu potřebovala mnohem víc podkladů a skutečně se prostudovat ty data a důvody, proč ta agentura například to nastavila, jak to nastavila. Já jsem viděla třeba nějakých pár interních průzkumů, které teďka tady třeba nebudu nutně jakoby zveřejňovat jejich data. Z nich nicméně vyplývalo, že v podstatě, jak to máme nastavené, má smysl, má určitou logiku, může se to ukázat jako chybné nebo taky nemusí. Ale vesměs asi si prostě opravdu myslím, že ty lidi dělají maximum, co můžou. Co vidím jako velkou chybu, a vím, že i řada členů z Pirátů, že tam chybí ta prostupnost těch informací, chybí tam víc vstřebávání té zpětné vazby od té členské základny, která je samozřejmě hrozně důležitá, jak jsem zmiňoval i pro ty dobrovolníky, aby byli fakt motivovaní, tak prostě potřebují té kampani věřit a potřebují mít pocit, že jsou slyšet a že nějakým způsobem prostě má ten jejich hlas váhu. Takže to je asi za mě ta úplně největší chyba, která tam momentálně je. Že prostě vzájemně tam nedostatečně komunikujeme, je tam chaos, je to řízení občas chaotické, což je trapatní pro celou pirátskou stranu, upřímně řečeno. A na to bych chtěla jako zapracovat. Konkrétně ohledně vizuálu, nebo tak bych opravdu musela mít víc podkladů pro studování. Ahoj, tady čos. Co pak si myslíš o manželství pro všechny? A co pak si myslíš o transgender sterilizacích? Budu se těšit úplně to lidská práva. Tak, co se týká manželství pro všechny, tak to vlastně bylo i takové jedno moje srdcové téma, které mě k Pirátům tak trochu přivedlo. Protože považuji za hroznou ostudu, že tady už dávno manželství pro všechny nemáme. Jelikož to je z mého hlediska úplná samozřejmost, která nikomu neubližuje a naopak části lidí pomůže. A pak nevidím nejmenší důvod, proč by k tomu nemělo dojít. Takže doufám, že v příštím volebním období tohle bude jako jeden z prvních zákonů, které protlačíme. A co se týká sterilizace, tak to je pro mě taková absurdita a zásah do integrity každého člověka a jeho těla, že to skoro ani nemá smysl komentovat. Není to praxe už v řadě evropských států a nevidím důvod, proč zrovna my bychom měli být někde na úrovni Maďarska. Děkuji. Tak, děkuji za odpovězení všech dotazů, které dosud padly. A je tady ještě někdo, kdo byste něco rád dozvěděl o Verči nebo jejich názore? A nikoho takového nevidím, tak tím asi bude teda zda uzavřena. A Verčo, tobě děkuji, že jsi rád. Děkuji za pozornost a rychle utíkám. A teď mohu rovnou přidat slovo Loře, Zuzko, je to tak? Zabíráme je pouze část na ruku na schodek, tak prosím. Super, já už. Dobrý. Já už vás tady nebudu dlouho držet, ale klidně bych dovžila dál ten formát grilování a s tím, že než bych tady otevřela nějaký prostor pro otázky ohledně kampaně, tak bych vám chtěla dát krátký update o tom, co se vlastně dělo. A my máme za sebou první fázi té kampaně, v té chvíli jsme kvůli Moravě kampaň na pár dní přerušili a vlastně jsme se tím tak samovolně přelili do toho odpočívacího období. Já bych vám za tu první fázi chtěla poděkovat, protože jsme v Praze během kontaktní kampaně rozdali nějakých 130 tisíc kusů novin. Je to i víc, dvakrát víc než jakýkoliv jiný kraj. Takže tam hodně velký díky za všechno to nasazení, který se tam měl. Jinak, co se kampaně týče, tak tady v tu chvíli bude takový klidnější období. Budeme hodně nastavovat celostátní, ale i pražský PR k tomu, abychom se nějak připravili na tu další fázi.
A ta kampaň znova nabere větší obrátky někdy ke konci srpna. A přespí datum znovu zahájení té kontaktní kampaně. A tam ještě dáme vědět, s tím, že pak už se můžeme i těšit na více aktivit ohledně outdooru, outdoor strategie a tak dále. Já to možná v tomto chvíli zastavím a rovnou otevřu prostor pro nějaké otázky, pokud máte. Tak ale odpovídej. Já mám otázku, a smíme do té doby rozdávat ty noviny? Tak, noviny určitě rozdávat smíte. Já věřím, že Evě by to jinak chybělo. To, co teď ještě budeme, kde budeme potřebovat nějakou pomoc, je s roznosem novin v okrajových částech. Takže pokud někdo ještě přemýšlí, že by rád dal ruku k dílu, tak co se roznosu do schránek týče, tak tam to bude adekvátní. Jinak přes léto tu aktivitu trošku uklidňujeme, protože lidi nechtí během léta slyšet za stolik o politice. Pouze pokud jsou nějaké jako letní akce, ale prostě rozdávání na koupáku, tak tam je to vhodný. Ale na podzim ještě budeš moc hodně rozdávat na 6 nebo. Jsem viděla dotaz tamhle vzadu někde. Máte někdo ještě otázku k volbám i kampaním? Já jenom řeknu takhle a nakonec, že je trošku nešťastný, že se ta dnešní událost děje společně ve stejný čas jako velký Q&A s centrálou. A takže a s tím, že máme stream od 7, kdy jsou otázky na Pavla Grubera a na centrální vedení kampaně, tohle to bude streamovaný později, takže kdybyste měli nějaký dotazy, jak to bylo dělaný vizuál, a proč máme takové PR, jaké máme, a proč máme na nuky, tak tam se dozvíte víc informací. Tak já vrátím mikrofon zase. Tak jo, já ještě navážu pár informacema k pražské volební kampani, protože ačkoliv to vypadá, že jsme tu první ještě neskončili, tak ta druhá už se chystá, jak všichni víte, takže jenom vás budu informovat, že byl ustaven volební štáb a volební výbor. Programový tým už se taky dává dohromady. První schůze bude 13.7. všeho dohromady. A někteří asi víte, už jste se účastnili různých přípravných setkání KETů k tvorbě programu. Mluvím o komunálních volbách 2022. Takže navazujeme plynule. To je asi za nás na chvíli, doufám, všechno. Ještě Dan, co říct? Děkuji moc, Zuzka. Díky. Ahoj. Hlejte, asi tak po roce a půl se scházíme opravdu naživo a v neomezeném počtu. Vidím tady lidi úplně napříč Prahou, poslance, primátora, zastupitelé, radní a i členy hodně předsednictev po Praze a našich týmů, výkonných mediálního týmu, personálního týmu novýho. A já bych rád vlastně na tomto místě řekl, nebudou žádné reporty, řekli jsme si, že si je odpustíme. A možná to bude i první vlaštovka toho, že zase nějak posuneme formáty těchto schůzí do budoucna. Každopádně strašně rád vás tady vidím. Já vás tady asi kolik 40, 50 možná teďka. Některé tváře, které jsou reminiscence vysloveně volební kampaně v 2018. Nakonec se Zdeňkem Hřibem jsem to byl já a tady přítomný Vláďa Šous, který jsme se ucházeli o vedení kandidátní listiny. Takže doufám, že si dnešní večer tady na Vítkově užijete a že si přes léto odpočinete nejenom do horké části kampaně sněmovní,
ale že i naladíte náladu na tu komunální kampaň, protože o Prahu nám jde opravdu všem a hodně. Díky.